mnie przedstawił bratrany Pepik. Tak, tohle byly starý dobrý Vysáči v takový zvláštní úpravě. A teď bych vám rád zahrál něco ze své vlastní kuchynky, jak se tak říká. Takže to bude pár písniček z alba českých písní 12, který připravuju, který jsem si napsal a teď je bohužel ke své škodě musím i nahrát a zahrát. Takže vás tady teď tím budu trápit, ale pak zase přijdu nějaký pecky. Vůbec vás nevidím, takže doufám, že tam jste, že pijete pivo a kořálky a máte se dobře. Takže tohle se jmenuje Stín, je to taková rozchodovka. Paměť odolává času, půl noci nespím a stávám.